Já vím, že nevědomí velmi silně vnímají hmatem. Takže já bych spíše než slova volila to, že bych si vzala jeho ruku a položila bych si ji na tvář, na obličej, na vlasy a tímto bych chtěla, aby vnímal to, kdo jsem. Kdo jste? Jsme extra kočky s velkými prsy. Vážně? Můžu si osahat vaši tvář, prosím? Jinak nevím, s kým mluvím. Dobře. Páni, jste fakt extra. To je normální? No jo, takhle slepí podávají ruku.